tam má super video. Se bude líbit. Mám Vegas Pro 12, ale to už není moc dělám, ale spíš mluvíme market. Co můžete vidět, když budu hrát? Můžete vidět můj Google. Co můžete vidět dál? Můžete vidět můj YouTube kanál. Co můžete vidět dál? Je Terrarie. Ano, ukážu vám, o co se jedná. Jedná se o takovou tu hru, která je dost dobrá. A je to taková výborná hra. To asi protože to nesou, protože teď mám tady strašně... Já teď si to zavře. Ale to je strašně dobrý tenhle ten, je, vidíte. Já bych teda vyšel to ukázat na nějakém Zamboňovi. Jo, ale mám za starou verzi strašně. Takže mi nejde stáhnout ta lepší. Tak to je to, co můžete u mě vidět. Co můžete u mě vidět dál, je klasický Minecraft. No, tak to můžete vidět u mě. A tak taky technika, toho se nevšímejte. Tak. Ano, můžete to vidět. Vidíte. No. Můžete vidět Survival, Skygrid, ostatní takovýto mapy. Bylo toto. Ukážu vám, čím jsem účinkoval já. Kajdo odhalení. Zaplatněte si to. Tohle je slavnostní odhalení Kajdra. Prosím. Jágr, je to Jágr. Ano. Ten, kdo mu to sundal, tak to jsem byl já. Přesně. Toto je můj kanál zatím 0, to se mi líbí. Dále účelně můžete vidět. No. Počkejte, já to na chvíli, pustím. Já to stopnu, na chvíli jsem tady. Už jedem. Já si zase nepamatuju, kde to bylo. Pušky, blokovnice, ne. Blokovnice vlastně ne. SMGčka, ne. Pušky. Jo. Tak. Co to? No tak ne. Kopíme ještě jednou pušku. A dáme zase další headshot. To je vůbec. Já miluji tuto mapu, asi budem točit hodně z této mapy. Nebo spíš budu dávat na výběr, budu točit třeba Minecraft nebo něco takového, nebo můžu si ještě tak zahrát multiplayer. Vím, že mám jako velký plány, ale nenatáčím poprvé, takže... Ježiš, ono ho nezabilo. No tak. No, ještě si nakoupíme vybavení. Kava, dvakrát to jsem dokopil. Tohle. Hlavní náboj. Jo. Tak, kde jste? Aha, koukejte. Tyjo, já se na ně netrefím. Sakra. Oho. Nechci, abyste říkal, že mám nějaký skill, jo? U tohle videa. To zase nepište ty tam, jo? Že s tím lidem je to fakt lehký. Když vlastně pochybuji, že se to tam se protože já jsem v tomhle fakt lama. Čistě přišlamáti. No.
No, jestli se do mě nějaký terorista trefil. Možná, že kdyby se domluvili, můžu točit Slendra. Kolik jich ještě je? Ještě jeden, jo? No já vím, ten je zase záleží tam. Já už je totiž úplně znám to z paměti. Já to totiž sejmu ještě tímhletím. No. Takže tam není. Ještě jsem že vidět. Tuhle tu celou hru budu točit, dokud mi to nezakáže. Ha. Tak. Vůbec. No já říkám, že to prostě jinde jsou. Tak, a rychle jdeme snipřit. No ukáž. Ty blbci, oni tam prostě vejdou hnedka. No vidíte, jen co vešel, no ještě nezačal ani hra. No, wow. Teď jsou nějaký dobrý. Co? Dobrý. Takže 11-1. Bohužel. Ale jak jste viděli, tak hraju... Ne, musím jít nahoru. Rychle. Pušky. Moc to jako... No tak dobře, když tak chcete. Počkej, pozor. Asi si nám tohle. Jo, jsem dosti emotivní. Aha, šulí. Ale já to vlastně nevím s těmi puškama. Já to nevím tam tu hezkou. Ježiši, já nesmím umřít. Víte co, vlastně mám tahle puška je strašná lamácka. Hele, mám tady ještě pušku. Nakup pušky. A tuhle. Hlavně nám. Poprosím, doufám, že jo. Ale jo, teď to hnedka bude lepšejc. No, co to bylo? Napište mi nějaký upgrade, jestli chcete. Natáčím přes Fraps. Tak to byl hezký košo. Hoho. Tohle mě baví strašně. Hop. Já tady nejradši kempím. Třeba takhle. Jenom takhle čekám. Já to nebudu asi dělat za videu. A teď chvíli budu natáčet. Co si to dovolí? Dobrý. Tohle byl fakt povedený. I když sice jako... Viděli jste jak hraju. Smí mi ubrat hlavně. Čiže na mě tak se dobře trefovat. No, 80 mám. To je hodně dobře. Dobře. Já nestrašně někam skáču. Koleno. Hlava. Ne. Škoda. Aha. To je blbec. No, oni jsou ty... Tak, teď mi tě do těch písíčka. Co? No, počkejte. No to je jedno, nebudu si plejtvat náboje. Tak. Já se zase jdu snipřit. Snape shot. Lol, 2 na 1. Ještě jeden, tak já ho jdu snipnout aspoň.
Když už, myslím, že už jenom jeden. No, asi jo. Asi už jenom ten pet stejně už jenom jeden. To ne, to jsem to. Doufám, že jsi tady. Tu? Tam se znal. Ježiš, já jsem blbý, já se netrefím. Nebo je mrtvý, není. Nemůže být mrtvý. Je tady. Jo, je tady. Oni mají blokádu, nebo co to je. Rozumím. Já chtěl koupit hlavní náboje. Ne, počkejte, já už jsem zblázněnej. Ježiš, já to zase nestihl, já jsem dobrý. Jo, a když tak neříkejte, jestli mám nějakou, nebo spíš říkejte, jestli mám blbou kvalitu zvuku, nebo co se vám na mých videích nelíbí, nebo jakýkoliv dotazy na všechno vám rád odpovím, jestli vám, nevím, taky, v čem renderuju víc a tak, to už je jedno, nebo prostě jakýkoliv otázky. Ježiš, to je Magnas. Je to stejně sejm v té vodě. Oh. Bert, jo. Berte, ty jako ty mě začneš trápit. To byl nádherný headshot. To jako pro ně hezký. Pojď sem, Berte. Ty to schytáš, Berte, tobě to dlužím. Counter-Strike budu asi točit druhý ze všeho. No, to jsou znatci. Je to Counter-Strike 1.6. Pod video vždycky budu dávat IPiny z serveru na všechny hry, co budu hrát. Jo, jestli to teda bude, jestli budu hrát přes server, budu vám říkat, asi udělám si i web. To asi budu udělat hnedka a dám to už pod. Víte co? No prostě to nějak musím udělat. Pokusím se tomu jazykem. No. Já je tak bezbožný. Blbý. Let shot. Ty debil. Zmetci. Nechápu, že si to vůbec dovolí, tohle jako... Teď jsem dostal hezkou čočku. Teď se budeme se zlepšit, ale když oni by tam možná mohli být všichni. Na to testu. Vidíte, ale to mluvit. Jo, jestli budete chtět soutěže, tak klidně udělám, ale prostě co budete chtět, tak já udělám. Jak jsem si udělal. Ty 10 metrů. Ano, ty MZA. Ježiš, jsem. Tak pojďte se, jste tak blbý.
Mně se zdá, že... Jo, budu točit multiplayer. Ježíš, já si zase dám, no, já si dám na to takovou tu, jak má notebook. Víte co, pušky. Hlavně náboje, restauraci. Ukaž se, Zmetku. Šulín, doufám, že umřel. Ernie, já potřebuji Bertu. Škoda, vedle. Tyjo, oni mají víc štěstí než rozum tyhle ty. To byl? To ani nevím odkud. No. Tak tohle je asi moje nejhorší bitka. Takové většinou to. Cipí. Kurva. Pojď, vylez. Bum. Plac. Plac. To prdele. Cipí. Cipí. Na. Do prdele, ty vole, tohle už. 49,6? 6, jo. To se pěkná lama teda. To šlo líp. Jo, jestli myslíte, že jsou nějaký zbraně lepší? Nebo s trybami mi to šlo líp, nebo tady jsou pro pokročilý, protože já dobrý nejsem. To mě lama už teď, protože spíš začátečník. Tlak. No tak tohle riskovat nebudu. Ježiš, sorry. Já úplně zapomněl mluvit. Hop. Já jsem to tak zažral. Jsem tak blbej. No ježiš, já teď vystřílel, já jsem blbej. Tamhle toho jsem měl nechat. Tak se ukáž. Písničko. Hop. Takhle, jediný se mi pěkně. Haha, je po ním. Yes. Poslední 2 životky ještě jsem sundal. No ale... asi to točíme jakoby... víte co? Točíme jakoby do konce téhle hry. A pak půjdeme na další hry, co bychom mohli natočit.
po tomto natočení videa, mě, ještě budu točit s Kubou, který je mladší než já, a potom ještě s Davidem, který je momentálně na Slovensku. Ale jinak budeme točit takový buďák. Ale všichni určitě nemáme třeba Counter-Strike, Terrary, ty jako donutíme stáhnout si, protože... Počkej, on do něj došel jak... Co jde? Zbláznili? Jo, aha, to je tamhle. A rychle proces. Ne, jako to tamhle. Ukaž se, děvečko. Tak jako nevím, kde by mohl být, počkej, já ho podřídím za zadu. Tamhle je... Fuk. No je mrtvej, já tam neskáču. No? Potichu. Tam skočím. Kdybyste měli vidět, jak tady jsem, teda jak sedím. Pojď ty. Takhle, tady jsem. Kam pojď, vylez. Já se nevím, že jsem tady. Pojď! Ty vole, ty se pomalí. Já vás nemám čas, hoši. No tak, jedem. Já už je tady. Tak. Bam. Vítězství. Hlavně na bajky. Vždycky natočím Counter-Strike, jakoby, když budu točit Counter-Strike, tak natočím Counter a dám tam jakoby na výběr pár map. Jo, dobrý. Vyhrál jsem si docela čas. A vyhrál teď Mondo. No, docela spokojený. Protože oni mě zabili všechno. Tak. Já dám zrušit. OK. Co folda? Tady? No, když. Ještě bych si teď, jo, já nevím, co to je za mapu, já jsem blbej. Ne. Tady zvolím jinou taktiku. Tuhle mapu hraju poprvé. Nebojte, nejsem až tak taková lama nejsem. Pyrotechnický balíček, to nevím, co je, čem je. Už vybavení. Taktický štít. Tak kde jste? Jo, jenže já hlavně nevím, odkud by měli vylízt. Pojď jste. Jasně, měli vylízt odsud. Haha. Jsou gadžové. Uteče. Zaštíte mi to. Já hraju jenom za půdy, protože podle mě s nimi je to lepší. Hejte, vidíte, ale ještě takhle. Bomba. Tu si něco nejde. Pošli mi náboje. No, ty bobo. No nic. Ukončit hru. Zapnu další hru a jsem tady. Tak čau. Dámy a pánové. Jenom single player kampaň. Třeba co to. Já jsem teď udělal špatně, ale jsem dal skrim, ale to je jedno. No, potom co jsem si mohl ještě zahrát. Potom Skype.
jméno na Skype je Regis, všechno malý, Regis tvrdý i, a tečka Pavel. Jo. I když Skype si možná udělám nový, ale teď už když jsem vám řekl, tak se nebudu co dělat jen tak na rychlosti. Tak až se to prostě zapne, až budu prostě hrát samotně, tak to zase zapnout. Shago Bell! No tak něčím, když to vyplo a už to zase se podíváme na titulky, nebo vlastně to jak to jede. Už zase jedu. No, to je hezky rozdělaný. Only our trading post can be built along the Yes, trade get route to to come. complete this railroad. Jo, jdete vlastně kam? Jo, jdete proskomejte. Vy tady pucháte, vy. Pojďte. What is your command? Jo, počkejte, co to I'm ready. Royal Commandment. Musketeer. I'm ready. Major, udělám si tohle. Building, jo. Víš, co blbnu. Je Heil. A tady ty mi postav. Forster. Commandment. Commandment. Ready. Forster. What can I do? Tím. I'm ready. What can I? I'll do it. Yes. What is your A máme. command? Já I'll do vím, it. tímhle. Ready. Diamonds. Ready. Ale toto video bude jenom takto ojedinělý. Ty musím podříznout. Tam zase jedou. Tak já se to taky někoho dovezu, tak se tam dovezu tyhle. To jsem řekl. Sepne. Víš co zase budu? Jo, mám. Yes. Sedláčci. I'm going now. No, doufám, že tam nemusí být jenom si ten velič. I'm ready. To může být i ty. Já vím si, ale pochybuji, že to nedělá. Right. To co děláte? Jo, vy jste vlastně tyhle, já si to spletl. Ready. Tak zase dělám sekanou. Yes. Vás jo, šoupnu sem. Co to je zase? Vy dělejte. Dvojka. Udělám tady takhle, jeden a přívoz tohle cukrovinek. Takže to mě sem. Vydáš dolů. To nebude co jedno. Posílejte mi hry, já vám samozřejmě, že budu odpovídat na ty hry. Pokusím se vám odpovědět na všechny vaše otázky, všechno vám budu dělat. Prostě maximálně se vám budu snažit pomoct. Co budete umět dálej? Což tož je? No, já teďko natáčel, nenatáčel, já teď nevím, ale prostě to je jedno, prostě pro dnešek je to všechno. Já se rozloučím. Tohle jsem říkal, že je prostě k ničemu mohu slyšet. No, takže já se rozloučím. Doufám, že se vám budu líbit. Můžu platit, co chcete. Jenom bych poprosil, abyste se dívali na moje videa. Dávali třeba návrhy, jak se má jmenovat moje studio.
s kým natáčet, budu natáčet klidně s fanoušky, budu si klidně dělat jenom pozadí, to si klidně udělám, to si vlastně udělám. Dělám, co budete chtět. Totálně, co budete chtět. Fakt. A to už je jenom, teď už tady máte, že budu nahrávat. Zadejte číslo. Počkejte, já jsem jen promluvil, ale jsem tady. Jsem tady. Už si ho pouštím. No, počkej, že dělám takový takoviny. A to je jedno. Mobil nemám žádný dotykový, mám Samsung. Takový prostě jako čunku. Mám to po séhře, takže... No, tady by to mohlo. Já se na to posvítím. No, traví. Jo, slyšeli jste takový ten zvuk? Ale někde tady... Já to rozeberu. No, nevím, počkejte, tady. Prdím na to. Mám když tak dám do popisku, jestli to nějak najdu. Menu, message, ale mám to na číslo anglicky, protože anglicky nevím. Takže číslo, počkejte. Ježiš, jo, slyšíte ten zvuk? To. Machtal? Asi tu odesílat této s vámi se vám. Pokoušel jsem si 10.15 5krát dovolat, to magor. Měli tyto lidi. Jo, vidíte, já jsem chtěl se podívat na svoje číslo. Vlastně to jich měl vědět, jo, počkejte. Já už si to vlastně, to bylo... Ne. Já se podívám. Jo, tak. Telefončí, co? Blbost. Co? Co to je? Jo, aha. No, tak to je jedno. Tak si to pošlu za chvíli, ale to už jedno, takže teď už fakt čau a nazdar. Peace, negři.